Minus 13 stupňů, možná rekordní mráz v našich podmínkách na nejvyšší soutěži, ale Martin Jiránek v Rusku zná ještě větší mráz a taky musel v tom hrát fotbal. Je pak jako rozdíl, když je minus 5 nebo minus 20 jako ve vnímání fotbalisty? Tak jako ono minus 5 nebo minus 15 je stejný plus minus, jo. Ale opravdu jednou jsem hrál minus 25, bylo to na Sibiři, jsme hráli pohár, což si myslím, že už mělo být i zakázaný, protože tam je nějaký limit do 20 minus, ale my jsme chtěli odehrát, aby se nám nemuseli letět znovu. No. Takže jsme se oblíkli do tréninkového, prakticky tepláky, bunda, všechno přes to dres a šli jsme na hřiště. No. Takže po chvíli jako se člověk zahřeje, ale to dýchání bylo šílené, jako to bylo na plicích. No. No, pojďme si k tomu pustit pár obrázků, k tomu mrazu, ve kterém museli Baníkovci i Sparťani odehrát tenhle ten zápas. A Honza Koller má taky samozřejmě zkušenost s mrazem, taky z ruské ligy. Je negativní ta zkušenost, nebo z toho jako hráč tehdy moc nevnímal ani? Ne, pro mě byla pozitivní. My jsme taky hráli asi v minus 17 v Tomsku, taky na Sibiři a vyhráli jsme tam někde 4-0, dal jsem dva góly, takže měl jsem se tom cítil dobře. Já byl od malička zvyklý hrát na sněhu a v mrazu, když jsme hráli na vesnici, takže já to mám radši, než když je 35 stupňů sluníčko. Zápas skončil 0-0, na střeli na branku to bylo 1-0. Na 90 minut jedna střela na branku za celý zápas, strašně málo, na to, jak se na to všichni těšili. Myslíš si, Vláďo, že se podepsala právě i ta zima na tomhle, nebo ne? Já myslím, že určitě se podepsala ta zima, i ty podmínky, i přesto, že bylo minus 13, tak to hřiště relativně ještě bylo v dobrém stavu, ale přece jenom nějaký kombinační úplně jako fajnový fotbal to nebylo a pro ty kluky to nebylo příjemný. Dost ten balon klouzal skoro jako na umělce, když jako, jo, takže s tím měli trošku problémy. Navíc první zápas sezóně nikdo nechtěl prohrát, oba hráli za zabezpečený obrany, hlavně Sparta, a čekal jenom na breaky, takže Ostrá měla problém se za ně dostat. Proto nakonec prostě žádná střela ani gól nepadlo. Nebo vlastně skoro žádná střela. No. Jedna tam byla. Jedna. Petře, ty jsi šéfoval klubu a taky jsi řešil obchod, prostě finance. Ono asi není problém to vyhřívání mít, to už dneska mají všichni, ale zapnout ho, že jo? Každý den strašně bolí. Prý to je přes 50 tisíc denně, ty náklady cca. Někde se psalo, mám pocit, že to tak je. Řešili jste to, jako zapnout, nezapnout, zapnout to v úterý nebo až ve čtvrtek radši, ušetřím 100 tisíc za dva dny? Samozřejmě jsme to řešili, tak ona jenom třeba nemrznoucí směs stála, myslím, 300 nebo 400 tisíc, aby v tom byla. Tam bylo kor v Příbramě, myslím, 32 kilometrů trubek, takový šílený šnek pod tím hřištěm. A samozřejmě, jak říkáš, ty náklady jsou do desítek až stovek tisíc denně. A samozřejmě tehdy nám to přišlo nesmyslný, protože tehdy ta liga měla míň účastníků, nebyla nadstavba, bylo míň zápasů. A my jsme tam hráli tehdy ještě třeba televizní termín 20:15, taky minus 15, stálo to 400 tisíc, aby ten zápas proběhnul. A pak v květnu liga končila a přitom se nehrál žádný šampionát. Takže tehdy nám to přišlo nelogický, protože ta termínová listina mohla normálně začínat prostě v březnu. Přišlo nám to nesmyslný. A navíc pro ty kluby jenom to vybudovat byla strašná zátěž. Stejně jako umělý osvětlení. Dneska je na spoustu staďákách umělý osvětlení a některý ho ani nezapnou. A tak v tom Rusku, na Sibiři, tam bylo vyhřívání všude? No, bylo a dokonce bylo zaplý přes dobu, když jsme byli na soustředěních nějaký dva měsíce, tak to vyhřívali, aby byla zelená tráva k sezóně. No ty peníze tak neřešili. Takže tam ty peníze neřešili. No, tak tam to možná stojí mý, že jo? Tam to asi stojí. Ne. Tam byly nejí trošku bakšiš. Tak v Tomsku tam je, myslím, i umělá tráva. Tam. No tam jenom byla normální u nás. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.